Musím udělat těsto miničet. Tak co vám pustím, chlapci? Tak vám pustím X-Meriaka. Tak X-Meriak a jedeme. Čau, to půjde se mu opaté na streamu. To co je? Hej, opaté, čau. Opás, ahoj. Jež do prdele, ty hajzle. Mrde! Ty malý smrdy, ale nemám náhodu, ty vole. Chce dělám jídlo, ty. Retene, vole. A ty čuráku. No jo, zmrde, já tě vidím. Uhni, píčo. Tak, ty debílku. Ty jsi dneska prodával, ale čo? Takovej, vole, vystresovaný, ty močovino. Halo, slyšíme se, že říkám, halo. No, tak jsem čurák, no. Když to říká, tak to pejt, co žecho. Já viděl jsem tě, pane. Nemá. Dobrý, tak už se vrátil ten zmrt. Tak a co budeš jako dělat teď, já ty čuráku? Dobrý, ty zmrde, děláš si ze mě prděl a patí zmrde. Jo, vůbec nečum, ty kundo. Meanwhile. Tak. Čau, Mero, nemůžu mluvit, kápe, že bys ozvěnil, ty idioté. To je kokot? Není to kokot, to je Meriak, če, to je OG. Víte, jak dlouho Meriak na téhle scéně, če? Třeba 10 let. Teda s Herdinem lolku, když Herdinovi bylo 14. Meriakovi bylo, nevím, kolik, třeba 6 let. Dva rusáci na streamě tě snipujou. Hele, to je dobrý, ale já hraju na Aune. Takže, good luck, Russia. Vlastně jsem blbečci, ty vole. Já tam mám podobný jméno, ale mám tam o jedno XD míň. Tohle je můj ruský účet. Ne tohle. He, to je fuk. No, jsem zjedná na tuhle hru, kamarádíčku. Já tady musím nějaký skin, ne? To mě to teď kámo. Fakt, že nemám. To je tragédie. Počkat! A kdo to vyhraješ, givnu 20 sub. OK, moment. Tak jdeme tryhard. My mají hrozně OP čempy, zase ty rychlý a skákací zmrdy, vole. To jsem zase tvoje posl... Aha! Tak, 4 kilometry, hook. Kam kdyby ta Lou dávala auto taky, tak je to rozlepší ty trady, to bylo. Já tady teďka cívnu, já to vím. Je to over, je to prostě jover. Oh la la, mamma mia! Hello there! Do prdele! Aspoň najdovat, pojď, to má, to má, to má! Flash E, flash E! Nebože! Ty vole, co to dělají? Pozor, Nautilus, chlapi. Oh, 134, kamaráde. Ty vole, miss. Ty vole, to je damage. Ty vole, jak je tady show. Nejlepší ezry v Evropě, kamaráde. Nazdar. Nazdar. Ty vole, miss. Nebude vrát, teď cípnu. Nebo... Nice, oh my god! Good job! Ten je relax, přesně, kámo, relaxos. Kdyby to ani vyhráme po tenku, tak co? Našla bych tu někoho na Dua v Emeraldu, už mě ty solíčka neba. Natasho, to si píš, že bys tady našla někoho na Duo. Když jsi žena, tak nejdeš cokoliv tady v tom chatu. Kanám Ečko, kámo. Co to je, kámo, za pleje? Prostě proč bys mě to ještě, kámo, what the fuck? 8 minutes more! Ne, vlastně mi jde o 20 subů. No tak jestli to prohrajeme, tak se... Tak to je v píči. Jako to se nepočítá, ne, kámo, když prohraju kvůli týmu. Oh,
Ne! Už je tady, bude ta svině. Nice, huge, se mi to líťo. Hehe. Oni se jako sepnu, já budu dát proti kámo 8 na Katarině teďka na botu. Tak to je paráda, UPA. Ale já nemědu, lol. Na tu Katarinu chlapi. Prosím, smite. Co to bylo za smite? Co to bylo, kámo? Nezdálo se mi to, nebo oba dali smite jak totální idioti. Ten jeden dal smite, když drak měl 3000 HP a Hekarem to dali šel třeba 400. WTF. Je frustrujete, kámo. Prostě jsem zabil ty, opičko. Takže já mám smite. Tak, nějaký třetí člověk v chatu. Other Einstein, DNA. Oj, oj, oj. Já si dal srandu, kluci. Ty vole, se nasrali, ne úplně. Ty vole, klid, papi. Pozor. Oh my god. To bylo už tady mám lůžu, ty vole. My environment is wet and muddy and co se jde tak, kamo? Niko! Ne! Konec hry, já jsem ji neviděl, já jsem ji neviděl, všichni sám, že jsem ji neviděl, kluci. Ano, nevíte ten tír? Juč! Udra! Teď! Nice! Oh my god, ta Lulu! Oh my god! Tak ta Lulu! Who am I playing with? I PayPal, 100 euro? Ok, send. Tak no, za 100 euro bych to kámo, klidně bym tradu. To je hodně dobrá cena. No co je, vole, kluci? Práva jedna. Krásná jezdilovka. To je gameplay dneska, ty vole. Plus 19? To si tady, vole... Plus 19 za tohle, jo, ty vole, tak to je fakt výsměch. No, Rono mi ho třeba fusil do držky. 20 gifted subů. Podružil slovo, chlapi. Če, vidíte, jak tady sedí, jak za mnou sedí ta kočka? Ona si dělá za mě židli. Tamhlec, Ivy. Má ani nejde vidět, kámo, jak je černá. Let me go.